V tomto videu si ukážeme, jak se řeší slovní úloha, která je zaměřená na nepřímou úměrnost. Jak začít? Začneme tak, že si zapíšeme trojčlenkový zápis. Co známe? 5 dlaždičů vydláždí chodník za 12 dní. Tak píši. 5. DL jako dlaždičů a bude jim to trvat 12 dní. Dále známe počet dlaždičů 4 a 4 dlaždičům to nevíme, kolik to bude trvat dní. Takže napíšeme x dní, to máme vypočítat, jo? Za kolik dní to stihnou ve čtyřech dlaždičích, neboli pracovnících. My jsme si vždycky psali u přímé úměrnosti obě dvě šipky nahoru. Zde se jedná o úměrnost nepřímou a proto tato šipka směřuje nahoru, tato dolů a tím pádem je pozměněné i pořadí těch jednotlivých údajů. Zde máme jedničku a ve směru šipky dvojku, ale pozor, trojka je zde, je teď nahoře, a 4 je dole. Takže vlastně tady ty dvě čísla jsou prohozená. Postup, jak najít x, je stále stejný. Druhé číslo krát třetí číslo děleno čtvrté číslo. No a pojďme si tam dosadit ty naše konkrétní číselné hodnoty. To znamená, druhé číslo je 12. Třetí číslo je 5 a čtvrté číslo je 4. A počítám. 12 krát 5 je 60 a 60 děleno 4. Můžeme si vypočítat, zatrhneme si 6. Do 6 se 4 vejde jednou, 1 krát 4 jsou 4 a kolik mi chybí do 6 a 2 se píšu 0. 20 děleno 4 je 5. 5 krát 4 je 20 a kolik chybí do 20 a 0. Takže mám právě výsledek. Vypočítal jsem tedy počet dní. Těch počet dní je 15. Jak si uvědomit, že se jedná o nepřímou úměrnost? Čím méně budete mít dělníků, tím déle jim to bude trvat. Rozumíme. To znamená, jde tam o ten vztah nepřímé úměrnosti. Není tam čím více, tím více. Čím více dělníků, tím více dní. No to by byla pěkná hloupost. Naopak, čím méně dělníků, tím více dní. Málo lidí na stavbě, no tak jim to bude trvat déle. Takže toto je nepřímá úměrnost. A proto musíte tady ty dvě čísla zaměnit. Ta šipka směřuje dolů. Tak když si tohle uvědomíte, tak myslím, že by neměl být problém. Pro dnešek je to všechno. Mějte se hezky.